První dubnový den odstartovala technická správa komunikací opravu protihlukové stěny v Bělohorské ulici mezi Bílou horou a Vypichem směrem do centra. Tato protihluková stěna již nevyhovuje technicky. To znamená, že tam docházelo k opadávání jednotlivých betonových částí a odhalovala se výstuž. My počítáme s celkovou sanací této stávající betonové stěny a s tím, že bude modernizována a bude obložena speciálními zvukpohltivými panely. Samozřejmě vítá rekonstrukci protihlukových stěn, protože tím zvýší hlukový nebo respektive sluchový komfort našich těžce zkoušených občanů, kteří žijí kolem jedné z našich nejvytěženějších přivaděčů a odvaděčů z Prahy a do Prahy. Zatím je uzavřen pouze jeden pruh směrem do centra. To se ale brzy změní. Nebude se totiž opravovat jen protihluková stěna. Vyměněn bude i povrch vozovky. Řidiči se musí připravit na to, že za protihlukovou stěnou bude omezen provoz parkoviště. A ti, co projíždějí kolem protihlukové stěny, tak v době výměny povrchu vozovky a v době stavby bude vždy omezen provoz v obou dvou směrech, vždy na jeden jízdní pruh. Budeme to dělat po částech, tak abychom nemuseli tuto ulici uzavírat, ale abychom mohli vyměnit kompletně povrch vozovky. Nový nízkohlučný asfaltový povrch by měl být položen v úseku dlouhém zhruba 400 metrů. Cena celkové rekonstrukce bude 15,5 milionu korun a hotovo by mělo být nejpozději do 7. srpna letošního roku. Lukáš Kubat, Televize Praha.